si budu povídat s Mončou Valovou, se kterou jsme si povídali před rokem a půl na téma bylinné napářky. A na konci jsme nakousli téma spokojeného rodičovství a partnerství, na které už nebyl prostor, protože ten rozhovor byl i tak nabitý informacemi. A Monča byla tou dobou těhotná s Beníkem a já jsem tušila, že si pozvu ještě jednou a otevřeme další neméně důležité témata. No a tak šel čas a Monča porodila a je o rok a půl zase zkušenější a bohatší o další zážitky. A pro ty, kdo Monču neznáte, tak je to maminka 6 dětí, nádherná žena, divoká dula, laktační poradkyně a myslím si, že i můžu říct spokojená manželka. A je taky první certifikovanou poskytovatelkou ženské bylinné napářky, se kterou dělá osvětu v českých porodnicích. A my se dneska budeme více soustředit na tu spokojenost v mateřství a v rodinném životě. Ale já bych nejdřív asi začala tam, kde jsme vlastně přestali. To znamená, když byla Monča těhotná a je to téma, je to velké téma, to těhotenství. My jsme se o tom vlastně psali, když žena vlastně otěhotní a teď plánovaně, neplánovaně. Jo, je to vlastně takový jako společenský téma, že není jednoduché vlastně odpovídat a často si to lidi vlastně vztahují k sobě. Oni to tak jako potřebují slyšet pro sebe, aby si to tak trošku jako porovnali sami pro sebe. Ale pro tu druhou ženu to může být jakoby obrovské téma, velice intimní téma, které třeba nemusí a nechtějí vůbec jako sdělovat na první dobrou. Tak Moni, možná zkus říct, jak jsi to měla ty s Beníkem, protože jsi to částečně sdílela i na sítích. Mm-hmm. Takže já taky všechny zdravím, všechny ženy a muže odvážné, kteří nás budou taky poslouchat. Myslím si, že tady tyhle rozhovory, které původně jsou určené pro ženy, tak jsou výborným zdrojem informací pro muže. Já bych je moc doporučovala poslouchat mužům. A my se teda budeme dneska víc bavit z toho, ty jsi mě nádherně představila, moc ti děkuju. Děkuji i za pozvání k tomuto rozhovoru a vlastně jedinou věc, kterou si neřekla, takže na těch sítích to sdílím všechno pod hlavičkou sebevědomá rodina. Sebevědomá rodina. A že dneska, když to téma není vlastně napářkové, tak jak bylo minule, takže dneska je vlastně téma, které spadá do té sebevědomé rodiny. A začnu teda hned, prhne se do toho pohlavě. Ani nevím, kolik máme času, jestli vůbec jako to neskončí tady k touhle jednou otázkou. Ne, právě. Mám jich tam ještě pár připravených, ale může se stát cokoliv. Když jsme se naposled bavili, tak já jsem byla těhotná teda s Benem. Nevím, kdy to bylo, jestli to bylo na začátku. Ne, promiň. My jsme se viděli vlastně osobně na květnovém workshopu a pak jsme natáčeli někdy v srpnu. Nebo v červenci. Jo, to už bylo dobrý, to už jsem byla vysmátá a spokojená, ale samozřejmě to takhle nebylo celou dobu a myslím si, že je dobré mluvit o tom, že stejně jak může být nešťastná žena z toho, že nemůže utěhotnět, tak se může dostat i do životního období, kdy je nešťastná z toho, že je utěhotněla. A já jsem se ještě dostala do další etapy životního období, kdy už jsem měla 5 dětí a měla jsem nakročeno vlastně už po druhé, protože ani Mariánek, který bude mít teďka 6 let, není úplně plánované dítě, tak já už jsem měla nakročeno a byla jsem zaměřena už vlastně na ten svůj seberozvoj a práci, která se mi dařila a partnerství, protože já si myslím, že po 40, ve chvíli, kdy my stoupíme do toho středního věku, tak my už jako bychom se měli znova ladit partnersky, protože ty děti už přece jenom jako odrůstají a to partnerství, pokud si nepohlídáme, tak vyšumí s tím, jak ty děti odcházejí, nebo jak rostou, jak chodí už do těch středních škol a tak dále. A mně se v tu chvíli, kdy já jsem jako cítila, že už bych ráda cestovala se svým mužem, věnovala se teda té práci a nemusela se dívat na hodinky, jestli stihnu vařit oběd pro všechny,
a tak dále, tak mně se teda podařilo neplánovaně otěhotně, což mě totálně jako rozsekalo život. Jo? To jsou takové chvíle, kdy se vám jako zastaví celý svět kolem vás a najednou jako se nemůžete nadechnout. Tak toto se mně stalo. A mně se to ještě přihodilo jako v krásnou dobu, takovou jako milosrdnou v tom, že já jsem si uvědomila, že jsem těhotná, když jsem byla u porodu dvojčat. A když jsem s nima byla v noci, jako důla, maminka dospávala, tak jsem si jedno z těch dvojčat vzala na sebe a takhle jsem se s ním, s tou holčičkou, jako takhle Sabinka se jmenuje, takhle jsem se s ní jako houpala v křesle a už jsem měla asi týden zpoždění na ten císařský řez, u kterého jsem vlastně asistovala, tak jsem si dala radši vložku, kdyby náhodou se mi spustila menstruace. A s tou Sabinkou jsem se takhle jako houpala a najednou jsem tam měla takovou myšlenku, nebuď trapná, už si tu vložku dej pryč. Ty jsi prostě těhotná. Najednou jsem to, co jsem jako se snažila potlačit už týden, tak jsem to ucítila, že to tam je a to děťátko prostě tou svojí energií, to ve mně úplně vyvolalo ten mateřský pocit, že najednou jsem věděla, že je to jasný, že já jsem těhotná. No a když jsem potom přišla, nebo já jsem to ještě měla jako zajímavé v tom, že já jsem z toho porodu nešla hned domů, ale vlastně jsem šla na lakteční poradenství k jedné ženě, což byla jakoby starší matka, měla asi 42 a měla první dítě. A byla tak v takové nenáladě, že takhle, tak jí to jako nešlo, že říkala, kdybych já věděla, jak to bude těžké, tak bych si to dítě nikdy v těch 42 nepořizovala. Mně bylo 41 a věděla jsem, že jestli teda jsem těhotná, tak budu rodit nějak kolem svých 42 narozenin. Takže ona tam brečela a já jsem brečela taky a ono to vypadalo, že jsem taková jako soucitná, ale já jsem vlastně brečela sama nad sebou. No a od ní jsem teda jela do lékárny, udělala jsem si test doma a když jsem ten papírek počurala, dala jsem ho takhle jako na poličku a šla jsem se osprchovat po celé té noci, co jsem strávila v té porodnici, nebo to bylo víc jak 24 hodin. Mm-hmm. Papírek počuraný dala na tu poličku a teď jsem byla v té sprše a strašně dlouho jsem se jako sprchovala. A teď jsem tam tak seděla a vlastně jsem z té sprchy nechtěla odejít, protože jsem měla pocit, že dokud jako sedím a sprchuju se a ještě ten papírek neskontroluju, takže nejsem těhotná. Že ještě jsem furt prostě jako v takové ochranné bublině. No a jak jsem se dosprchovala, tak jsem se teda podívala na tu poličku a byly tam ty dvě čárky a tak jsem si to nějak jako prodýchla a šla jsem se svým mužem. A když jsem mu to řekla, já teda nechápu, že on prostě si nepamatuje. Už to se mnou 6 prožil a vždycky, když mu ukážu prostě ten počuraný test s těmi čárkami, tak on mi řekne, a dvě čárky jsou co? Co to znamená? Co to teda znamená? A já říkám, no, jakože čekáme další dítě. A úplně jsem se zhroutila. Úplně jsem se rozplakala, ale ne jako nějak... Řekla nahlas, veď, tak to úplně... A jednou jsem to řekla, potvrdila jsem si to nahlas a úplně jsem se vlastně jako zhroutila do jeho náruče a strašně jsem začala jako plakat a říkám, já nechci být těhotná, já už nechci to velké břicho, já už to nechci zase těch 20 kilo nahoru, já už to nechci prostě tát. Kdyby mi někdo dal to miminko po těch 9 do náručí, tak já klidně budu matka. Mm-hmm. Jo, já s tímto jsem problém neměla, že bych vlastně nechtěla to dítě, ale já jsem velmi nemohla přijmout to těhotenství. Já jsem věděla, že mě to zastaví v mnoha ohledech a že to... Protože jste měla tu zkušenost s předchozíma, že ti to vždycky takhle zastavilo, nebo... Ono mě paradoxně to těhotenství vlastně jako nikdy nezastavilo. Ono naopak, jak já možná se dostanu do takové jako echt mateřské energie, tak mě jako začnou chodit projekty a další věci, které na sebe jako nabaluju, aniž bych to jako hlavou někde táhla. A vlastně já vždycky i na tom pracovním žebříčku jako poskočím dál. Ale já jsem to nechtěla spíš zažívat ani, jednak jako vždycky mám pocit, že mě to vypne, že se nebudu moc věnovat přednášení, že nebudu moc jezdit, protože prostě už budu mít pak to břicho nebo to miminko.
ale já hlavně nikdy, nebo už jako jsem nechtěla zažívat prostě tu fyzickou neduhu toho těhotenství. Já vždycky hodně přiberu, hodně se zaliju vodou a teď už jsem byla v takovém stavu, kdy se mi to nechtělo přetrpět. Když žena otěhotní poprvé nebo podruhé, tak to vlastně polkne tady tohle všechno. Řekne si, já to dělám pro to dítě, které chci, ale já jsem si tady tohle nemohla říct. A snažila jsem se i svému muži jako ukázat, jak těžko mi je tím, že jsem si začala jako vyhledávat před ním schválně jako potratové pilulky. Byť teda musím říct, že jsem jako věděla, že tady jako toto není moje cesta, ale vlastně jsem to chtěla jako demonstrativně ukázat, jak hluboce jsem jako klesla. No a tak to těhotenství samozřejmě jako každou ženu někde transformuje, tak to jako změnilo a měnilo mě. Měla jsem si sebou vlastně odnést novou zkušenost, kterou můžu předávat i dál ženám, a to, že může trvat nějakou dobu, než si na to ta žena zvykne a teďka musí s tím děťátkem nějak komunikovat, protože já jsem věděla, že na potrat nepůjdu, respektive, abych řekla pravdu, tak měla jsem to srovnané tak, že pokud by to miminko bylo nemocné, takže svým zdravým 5 dětem nemůžu vzít mámu a starat se o nemocné dítě. A že poprvé v životě bych asi zvažovala interrupci, kdyby prostě mi vyšly špatně ty testy. Tak určitě byla rozhodnutá, že půjdu. No a to byl tak trošku kámen úrazu, protože mě jako starší ženě u toho prvotrimestriálního screeningu sice vyšel krásně ultrazvuk, ale prostě když se zadali všechny ty hodnoty do počítače, tak mi tam vyšlo riziko velké na všechny 3 vady, které se vlastně zkoumají. A mě to úplně složilo, protože já jsem to nečekala, ten ultrazvuk probíhal standardně, měla jsem tam i dceru sebou, která to chtěla vidět. A pan doktor jako všechno chválil, že to je úplně ukázkové, a teď tam naházel ty hodnoty do toho počítače a sám se zděsil. Mm-hmm. A já jsem mu říkala, a on říkal, no, jakože je to dost špatné. A já jsem říkala, jako jestli to je třeba jestli ty výsledky jsou tak špatné, že bych měla jít jako na odběr plodové vody. A on říkal, no, to rozhodně. A já úplně, no, to já jako na odběr plodové vody nechci jít, jako. Tak jsme se domluvili jenom, že půjdu, že si zaplatím za 10 000 ten test z krve, který se teďka jako dělá už naštěstí standardně, když si ještě před těmi 6 lety vlastně se posílala ta krev někde do Ameriky nebo do Číny a byl ten test daleko drahší. No a doktor mě teda jako ujistil, nebo se snažil uklidnit, že kdyby vypadal špatně i ten ultrazvuk, takže to by spíš bylo špatné, jo. Já se tady omlouvám, mě vždycky volají děti, když já nemůžu telefon, když jdu do práce, tak jsem tady. No nicméně mě to velmi ještě víc rozhodilo v tom, že je to neplánované těhotenství, úplně si troufnu na rovinu říct nechtěné těhotenství, protože někdy je neplánované, ale chtěné, někdy je vítané, u mě bylo teda vítané až později. A ještě mě prostě vyšel teda špatně ten screening. A já jsem byla v takovém stažení, že když jsem šla asi za 2 dny později na odběr krve, tak mi jako nenatekla ani půlka ampulky na ten test. Mm-hmm. A tak jsme volali do laboratoře, jestli to stačí. Bylo nám řečeno, že to stačí. No a já jsem mezi tím objížděla porodnice v České republice a přednášela jsem porodním asistentkám a byla jsem vlastně v tom porodnickém prostředí pořád. A byla jsem i na klinice IVF a prostě měla jsem přednášky na takových místech. No a když, a na ty výsledky testů říkali, že budu čekat teda 2 až 3 týdny. Takže když jsem byla kolem toho 16. týdne, tak mi zvonil telefon, když jsem zrovna přednášela v Karlových Varech, kde jsem byla sama. A to jsem nemohla vzít. Potom jsem se rychle teda rozloučila po té přednášce, sedla jsem do auta, odjela jsem k nemocnici a volala jsem teda na to číslo gynekologie a tam mi to vzala sestra a říká, no paní Valová, víte, a teďka ve mně by se krve nedořezal. A ona říká,
pan doktor už tu není a ty testy vyšly neprůkazně. To znamená, že vlastně jako ten výsledek byl nula, čistá, a že se to teda musí zopakovat. Já jsem z toho teda byla úplně špatná, jako už z toho, jak ta sestřička jako chtěla jako vyjádřit ten soud, že to jako nevyšlo, ale ono to jako vypadalo, že to vyšlo špatně, takže já už jsem čekala jako to nejhorší. No a tak se mi říká, tak jo, super, já už jedu domů, tak já bych mohla třeba zítra přijít znova na odběr krve. A ona, ne, pan doktor by chtěl, aby jste ještě tak týden počkala, aby prostě ty hodnoty vzrostly, aby už tam jako 100% byly, když se to opakuje. No, což se teda stalo a já jsem se dozvěděla, že to miminko ve mně je zdravé asi kolem 20. týdne. Nakonec, takže já jsem vlastně první půlku těhotenství strávila tím, že se velmi bojím o miminko, které jsem nechtěla. Jsem z toho jako v totálním stresu, musím pracovat a ještě mě bylo jako příšerně zlé a vůbec mi nešla ta komunikace s tím miminkem, kdy já jsem ho jako pořád jako ubezpečovala, že ho vlastně jako chci, že nechci to těhotenství. A ono mě jenom jednou jedinkrát kontaktovalo, když nad ránem jsem se zbudila s otázkou, jak moc mě nechceš. A to byla vlastně otázka, která zazněla nějak po tom screeningu a já jsem si uvědomila, že na ní jako nemůžu odpovědět, jak moc mě nechceš, ale tak mě dostalo to miminko, že šlo takhle na dřeň, že jsem si od té chvíle jako uvědomila, že ho moc chci. Že vlastně, že jako zůstaň tam, jestli prostě jsi v pořádku, tak já o tebe nechci přijít, jako nikam nechoď. To bylo už před tím workshopem, viď? To už bylo, jak jsem tam to povídala, myslím, tak ten workshop byl už potom, že jo? Tam jsem jako v jiné energii už totiž, tam si o tom dokázala povídat. Ano. No, takže já jsem teda to těhotenství protrpěla potom až skoro do samého konce, protože mě bylo fakt zlé a když mi přestalo být zlé, tak jsme odjeli na dovolenou, nebo to byla tak zhruba půlka, tam mi bylo tak asi dobře, 14 dní, pak ještě 14 dní doma, pak mi začala pálet žáha a lepit se mi stehna prostě na sebe a to mi to jako hrozně nepříjemné. Já vím, že to zní prostě pro ženy, které nás třeba teďka poslouchají a mají jedno, dvě děti, že vlastně popisují úplně standardní těhotenství, jo, že tohle nebylo to jako ničím nadstandardní, až teda tím, že ty testy prostě jsem si musela zopakovat. Ale musíte vlastně pochopit to, že já už jsem jako neměla ambici mít děti. Jo. To si taky ale můžete říct, tak se měli chránit. Jo. Já myslím, že tam může přijít strašně moc jako teďkom jako reakcí přesně na tohleto, protože tam je milion věcí, ale vlastně nikdo neví, co je zatím a neví, co je v tom člověku ani, a to jsem ještě neřekla, jak na to reagovala vlastně Martin, když jsem mu to řekala, jaká byla jeho reakce, potažmo to srovnávání, protože jste dva, že jo, a jste v tom oba dva. My jsme v tom právě nebyli úplně oba dva, protože můj muž byl v pohodě, že všechno je jako dobré a jakože co blázním, jakože cítí, že je všechno jako dobře a vlastně jako nechápal, proč to se mnou tak zamávalo. On říkal, tak jde k doktorovi, tak co čekáš, on ti tam vždycky najde nějaké komplikace, když snad jako cítíš, že je všechno v pohodě. A pak, když ten test vyšel jako dobře, tak říkal, když jsem ti to celou dobu říkal, že jo. No, na salámu. A taky to těhotenství bylo trošku jiné v tom, že on ho prožíval jako vědomý otec. A myslím si, že to takhle jako muži nemají, který byl napojený na to dítě a cítil, že jeho potřeba je, abych já jako žena vlastně postavila tomu děťátku tělo v sobě, abych ho dobře vyživila, aby to jeho těličko vlastně rostlo a dobře se vyvíjelo se všemi orgány. A od něho to děťátko chtělo, aby ho jako sneslo, aby ho snesl tu jeho duši. Tu jeho energetiku vlastně. Že jsme měli nějaké jako od lidí kolem nás, kteří se jako dokážou nacítit na to děťátko, tak jsme měli nějaké informace o tom, že ta dušička toho děťátka tady ještě nebyla, takže to není žádná stará ani nová duše, je to úplně nová duše, která přichází úplně odjinud.
a tudíž ta její kapacita energetická je větší. Mm-hmm. Takže muž vlastně se ode mě dost odpojil a já od něho a vlastně každý jsme dělali jako tu svoji práci, aby to miminko se narodilo zdravé a spokojené. Mm-hmm. Takže já musím říct zpětně, že to těhotenství pro mě bylo dost náročné i tím, že jsme každý jako dělali sami za sebe tu rodičovskou práci. Plus do toho jsme se ještě rozhodli rekonstruovat, takže můj muž byl hodně na té stavbě a 4 měsíce jsme bydleli v týpí, vařili v garáži. Prostě jo. Jako bylo to... jasně, to bylo to, proč jsme nebyli v týpíčku s tím workshopem, to bylo ono. No, byl to jako úplně šílený čas, který zpětně, když se nad tím zamyslím, tak si říkám, jsme fakt hustí, že jsme to přežili. A že jsme to ustáli a pak se malý Benjamínek vlastně narodil už do toho čistého, upraveného prostoru. Mm-hmm. Ale já jsi říkala vlastně o tom Martinovi, mě totiž teďko mi přišla když taková knížka, možná si četla, možná ne, jmenuje si to, myslím, že Duše miminek, to je přesně to, co si teď jako zmiňovala, taky mi to ale až teď v tom třetím těhotenství přišlo a až mě to fascinuje přesně o těch duších, že tady může přijít vlastně, to jsou ty andělské děti, že opravdu jsou neskutečně nadstěné s otevřeným vlastně vnímáním a už posílají ty zprávy, jako to jsou věci, které zase možná víc do sebe nasají lidi, kteří jsou, mají to otevřené vnímání, jsou otevření tady těm věcem, ale je to určitě zajímavá knížka, když i pro ženy možná, které třeba se snaží otěhotnět a nemůžou a je to pak jako dostávají se do toho začarovaného kruhu a to ty určitě znáš, když komunikuješ s ženami na spoustu témat a i to přijetí vlastně toho těhotenství je obří proces a určitě tam muselo přijít kolečko výčitek, že co to miminko, co si teď budu mě vlastně, jak si mám vybudovat ten vztah, že jo, dohromady tolik stresu a tak, což může zase, jo, pro lidi, kteří třeba, nebo když jsem já zhledala dokument od Tomase Verneyho, to byla tam, to bylo právě to, jak se vlastně může na miminko přenést ten, ta traumatická vlastně událost, jakoby to, jak s ním opravdu komunikuje, což může být obrovská zátěž pro tu maminku, když už to v tomhletom jako je. A nemyslím si, že by to bylo něco, co určuje pak ten vztah mezi vámi. To bych chtěla jenom jako rozčeřit, že si myslím, že pak možná některé ženy jsou z toho úplně, no ježiši, já jsem prožila to těhotenství v takovém stresu, tak to máme prostě průšvih na celý život. Co si o tom myslíš? Já jsem o tom na tohle téma slyšela mluvit i Gábora Matého, který vlastně tady přesně toto popisoval a byť samozřejmě to děťátko jako vnímá a žije už s náma, tak ale ono vnímá i podprahově a on tam vlastně říká, že to, že není to dítě chtěné třeba, tak to neznamená, že si tady tenhle pocit sebou nutně odnese, že je to něco, co je jako nevratného a co jako se s ním ponese celý život. A já si myslím, že to je právě něco, na čem jsme potom pracovali od toho 20. týdne, kdy jsem teda dostala tu informaci, na kterou jsem čekala, že je v pořádku, kdy jsem si jako opravdu jako hodně úlevně poplakala, kdy jsem se i rozhodla, že nechci vědět pohlaví, byť se mě ptali, jestli chci, protože z té genetiky to šlo už vědět, tak jsem řekla, že nechci, protože najednou jsem ucítila, že je mi to tak úplně jedno, jestli je to kluk nebo holka a že teďka chci tomu miminku dát vlastně, protože já jsem se uklidnila tím trošku, že teďka tomu děťátku vlastně chci dát jako sama sebe, že je to dobrý. I to těhotenství vlastně už jako nešlo ukončit, takže už jsem ho musela přijmout, jo, že už a prostě jsem se s tím smířila. No, já si myslím, že od té doby to děťátko mě více vnímalo, ale nemluvilo se mnou. Oproti Mariánkovi, který se mnou předtím komunikoval a já jsem přesně věděla, tak tady tohle děťátko mě tak jako tiše vnímalo a to, jak mě je fyzicky hodně zlé. A ke konci těhotenství třeba už jsem ani nemohla spát, chodila jsem třeba i 6x v noci na záchod a fakt to bylo takové jako utrpení. A potom vlastně, když se narodil, tak nám dal jasně vědět, že on je úplně spokojený
s tím, jak jsme ho jako přivedli, že asi kus práce udělal Martin. Mm-hmm. A ten to jako vyžehlil, si myslím. A ten mu tam dal i ten pevný jako základ, já tě chci, já tě miluju, já vlastně po tobě toužím. Aby si, já jsem si tak i myslela, že to je dítě, které se rodí pro mého muže. Že mm-hmm. on tady přišel kvůli němu. A když se vlastně narodil, tak ani neplakal a v podstatě neplakal prvního půl roku vůbec. Mm-hmm. Jakože plakal, když měl kolem Vánoc asi 5 dní horečky a bylo mu zlé, tak to úplně vystoupilo z toho svého jako klidu a tak to si tak občas jako poplakal a pak zase vůbec ne, takže nám se narodilo dítě, které vlastně nekomunikovalo pláčem, protože nemuselo. Mm-hmm. Já jsem mluvila o tom Martinovi, tak že to byla hodně jeho práce. Když si to třeba někdo bude chtít představit, tak co to, bylo to něco opravdu i jako fyzického, to znamená, že byla s tebou, že třeba formulovala na to miminko, anebo to bylo jenom jakoby na té myšlenkové úrovni. Víš, že třeba někdo si představí to, že tam hladíš to bříško, že prostě komunikuje, že povídá a tak dále. A nebo prostě jenom to, že tam prostě byl v myšlenkách pro něj a vlastně byl tam jako naprosto s tím statožněný vlastně už od začátku. No, jak už jsem říkala, tak my jsme vlastně v tom těhotenství nás trošku ty naše pocity rozdělili, takže my jsme ho nesdíleli úplně ukázkově, že by právě ten muž si šahal na to bříško mm-hmm. nějak, ale on s tím miminkem komunikoval, on s ním byl vlastně napojený mimo smyslově. Mm-hmm. Takže on s ní, tak jak já jsem měla pocit, že ono nemluví se mnou, tak ono asi prakticky mluvilo s tím svým tátou. Ale mm-hmm. ne slov, ale vlastně energie. Takže samozřejmě přišel, pohladil mě, pohladil bříško, ale to si myslím, že dělal spíš kvůli mě a ne kvůli toho děťátka, protože on měl třeba i v noci, když jsme spali, tak měl takové jako silné procesy, kdy ho vnímal a vlastně si to užíval nebo prožíval spíš si to jako po svém a tím, že zažíval úplně novou věc, tak si myslím, že nebyl schopný úplně jako to se mnou vykomunikovat, vlastně nebyl schopný jako vysvětlit, co se děje. Mm-hmm. No a pak jsme vlastně točili i kurz od Aničky Kohutové, kde jsme jí dělali figuranty, takže to bylo třeba moc pěkné a od té doby mě jako i více masíroval nožky a prakticky každé těhotenství on mě jako pomáhá, když vidí, že já už fyzicky nemůžu, protože právě se tak moc přiberu, tak mě jako vždycky masíruje ty nohy aspoň jako aby mi bylo dobře prostě. Fyzicky tě prostě ulevil. Jo. Ale myslím si, že klidně se mohlo stát, že kdyby jsme třeba, kdyby to těhotenství trvalo ještě jako jednou tolik, jako ne 9 měsíců, ale třeba 18, tak si myslím, že by jsme se jako mohli i rozejít. Že to bylo jako pro nás strašně těžké. Že nás to opravdu to děťátko jako od sebe úplně odrazilo a vrazilo tam takový ten klín. A tak, jak jsme se ladili na něho, tak vlastně nás to odlaďovalo od sebe. Mm-hmm. Ale to bylo, teď mluvíš o tom těhotenství. Teď o tom těhotenství. Mm-hmm. A po porodu, protože to je prostě, může být pro tu ženu jako zase velká změna. Jo? Může se to všechno bum a otevře se mi ten vztah. Jak to pro tebe vlastně bylo? Bylo to pro tebe najednou tak a je to teď jakoby v úzovkách za mnou. Jaký byl ten proces pro tebe? Když se Ben narodil, tak samozřejmě pro mě skončila ta úplně pro mě jako nejtěžší etapa, a to teda to těhotenství, protože na miminko já jsem se těšila a já jsem v tom úplně mateřský typ, já prostě když porodím, tak já jsem taková ta kvočna, která prostě fakt nevyleze to 6 nedělí z postele a tráví s tím miminkem v těch peřinách veškerý čas a zajistí si to tak, abych prostě nemusela, to já mám vždycky úplně ukázkové 6 nedělí, kdy já se opravdu s tím miminkem na sebe tak naladím a teď jsme to úplně jako dotáhli, myslím, nejvíc, kam to jde a to, že vlastně ten Ben vlastně nemusel vůbec plakat, jo, že no, takže potom to tak se mě opadlo a já jsem byla nejšťastnější na světě. Já jsem si to mateřství velmi užívala a stalo se to, co učím já, když připravuju páry k porodu,
a většinou prvorodiče a říkám jim, co se vlastně děje po tom porodu, že ta máma potřebuje se zamilovat do toho děťátka, aby se na něho dokázala úplně napojit, aby dokázala vysledovat jeho reakce, aby ono se cítilo v bezpečí a obalené v té bezpečné bublině. Zkrátka udělá se tam nejužší sociální skupina, ta diáda, prostě, která tam má být, protože to je zdravé. A ten muž je tak jako odsunutý trošku jako na druhou kolej. Jo? Byť u nás to bylo tak, že Martin se velmi staral o to miminko, jo? Že on už je zkušený otec, to nemá tak, že hele, až bude umět mluvit nebo chodit, tak já si s ním teprve budu rozumět. On naopak, my jsme se Ben vlastně nebyl nikde odložený, protože my jsme si ho furt brali vlastně. My jsme ho všichni chtěli jako mít v náručí. Ale já jsem se totálně zahleděla do toho děťátka a vlastně stalo se to, předtím varuju ty prvorodiče, že zhruba po těch 6 až 8 týdnech by si ta žena měla uvědomit, kdy ten muž ji nechá se zamilovat, jo, neleze jí tam, nevyčítá jí to, že se dostal na druhou kolej. Takže zhruba po těch 8 týdnech vlastně ta žena by se vědomě měla začít k tomu muži jako zpátky otáčet a pohlídat si to partnerství, protože ať už to dítě je miminko, nebo je to prostě 18-leté dítě, tak je třeba si uvědomit, že to partnerství, co se týče důležitosti v našem životě, je jako ještě před těma dětma. Takže na prvním místě jsem já, pak je můj vztah s partnerem a pak jsou až děti. No a mně se to nějak nepovedlo, já jsem se do toho nějak zamotala a vlastně jsem zůstala jako ta mamina. A byť můj muž to věděl, jak to je, tak tím, že my jsme byli tak jako oddělení v tom těhotenství, tak on mi v tom nechal. Mm-hmm. Nechal mě prostě být, že já jsem ta mamina. No a potom nám vlastně začal hodně marudit Beníček a nakonec nám došlo, že ty jeho nemoci, on měl asi 2x do půl roku antibiotika, přičemž my máme děti pořád zdravé, jinak. Že on vlastně nám dával najevo, že hele, táto, mámo, já abych se tady narodil, tak jsem potřeboval, abyste šlapali každý svoji cestu a vyšlapali mi ji, protože já jsem potřeboval 2 chodníčky a ne jeden. Tak teďka bych jako sakra potřeboval, aby už jste se zase spropojili, protože já nechci, jako abyste šlapali v tom životě každý svoji cestou. A já nemluvím o nějakém rozkolu, my jsme vlastně fungovali jako rodiče, fungovali jsme jako partneři, ale ona je to taková jako energetika, takové to, že vlastně se tam navzájem necítíte v tom partnerství. Jste tam, všechno probíhá, pohlazení, pusa na dobrou noc, přitulení, ale potom třeba můj muž potřeboval ten prostor pro sebe, my jsme měli na úzkou postel, tak on si šel třeba v noci, si přilehl na gauč. A to už jsou takové jako věci, které jako hodně odvádějí jako toho muže od té ženy, až si na to zvyknete, že to tak jako je. Jo. No a ten Ben nám teda říkal, mámo, táto, buďte zase spolu, protože teďka jako jste mě snesli a já potřebuju, abyste jako byli partneři. A ve chvíli, kdy nám to došlo, tak on přestal být nemocný. Mm-hmm. A museli jste si to vědomě takhle říct, nebo se tak jako přirozeně do toho? Protože to byla vlastně přesná moje otázka, kdy myslím si, že to je po každý vlastně, s každým těhotenstvím, porodem, mateřstvím je tohle podle mě vždycky od začátku pro to partnerství, jak vlastně tam ustát to, že se ta žena jako zamilovává do toho miminka, opravdu úplně přehodí ta výhybka ze sebe z partnerství, výhybka miminko na to. Já zase řeším po té pohybové rovině, že vím, že máma prostě se tak trošku zavře na tohle všechno na nějakou dobu a právě tohleto téma jako pak ten partner a to vědomí těch informací, tak teď to je takhle, je to proto, že takhle, vím to, vím, že to není jakoby nic osobního proti mně, že tam jsem, ale že teď to není o mně, ale je to do určité míry o tom miminku, ale teď, když se to nepotká, když se to přesně, že v tom jenom jedu, jako zajeté koleje a pak přijde přesně to, že nedorozumění, nepochopení, vlastně už nekomunikace, vytáhnou se tam všechny ty zajetý vzorce, které máme od dětství a už si myslím, že to je obrovský jako
velké téma pro ty páry, jak se vlastně vůbec zpátky na sebe napojit, aby nedošlo to, co k čemu podle mě dochází velmi často v tom prvním roce života, a to jsou různé nevěry a odloučení těch párů a úplně strašně zbytečně za mě, ale jako nedívím se tomu, je to obrovsky náročná věc, tak jestli jste i vlastně v rámci toho šestého vlastně toho mateřství v podstatě tak přes to všechno, ale je to možná i tím, že máte těch šest dětí, že jo, kdyby to bylo, víš, jakože to spropojení, tak vám pomohlo to, pojďme si sednout, pojďme si to říct, co teď budeme dělat, jak se na to, jak na to, a vyloženě až jako prakticky, takhle jste se o tom pobavili. Já jsem ještě chtěla vlastně říct, že než se k tomu dostanu, tak ono je hodně, aby z toho měly vlastně ty ženy nějakou informaci, kterou si můžou stáhnout na sebe, protože já si myslím, že ten náš případ je v něčem, jako může být hodně podobný, ale je vlastně i jako dost jiný, nebo já nikoho takového neznám, kdo toto prožil. Mm-hmm. Já si myslím, nebo budu pokračovat tom, jak jsem říkala, že učím ty páry. Vlastně, že ten otec, jak má být trpělivý a ví, že těch pár týdnů ta žena potřebuje, tak on by potom měl začít házet takové signály té ženě. Takovou jako háček, jak prostě, když chytáš ryby. A ona by na to měla začít reagovat. On ten zkušený otec, nebo ten, který toto jako má, kterému to bylo řečeno, tak on tohle jako udělá. A nám se stalo to, že my jsme se o tom s Martinem nebavili před porodem, že vlastně já se vždycky potřebuji zamilovat a prožít to období s tím miminkem, protože je to pro nás oba důležité. No ale on mi teďka neházel ten háček. Mm-hmm. Takže on mě v tom nechal a cítil, že jsem taková ta mamina, že ho to jako nějak úplně jako nebere, že se vlastně jako nevěnuju jemu, ale vlastně nějak jako pozapomněl na to, že by mi měl hodit třeba ten háček a říct, hele, tak už je teďka čas, vlastně jsem tady, jo, tak teďka už by si mohla myslet prostě i na to, jak třeba vypadáš, jo, protože... A kdy je ten čas? Kdy to, jako, to by mě vlastně zajímalo, kdy to tak jako, já vím, že každý to má jako naprosto jinak, ale protože to může být i po dobu, mně přijde jako toho kojení toho dítěte, jo, to může až takhle. Ale to už je právě pozdě, protože pokud si to jako uvědomí partneři třeba rok po porodu, tak už jako odžili bez sebe v podstatě rok a je strašně těžké navázat na tak dlouhou dobu. To je jako třeba, když si představíš, já nevím, v dětství nebo v pubertě ses do někoho zamilovala a úplně to tvoje srdce jako hořilo a strašně ho jako chtělo vidět, třeba na táboře někde, jo. A pak jste se jako potkali za rok na tom stejném táboře a to by se vůbec nelíbilo. A úplně si říkala, jako jak se mi vůbec mohl líbit, jako jo, a tohle se vlastně může stát v tom partnerství, když lidi jsou takhle bez sebe. Takže za mě je to těch 6 až 8 týdnů, jo, to je prostor, kdy máma má na to právo a muž to respektuje a pokud muž to nerespektuje a ten háček háže dřív, tak ta žena se na něho akorát nahněvá, že jí nedá pokoj, jo, že po ní jako chce to, co ona mu nemůže dát. Ono to dost často jako souvisí vlastně i s tím fyzickým čištěním té ženy, jo. Opravdu jako pokud z nás odchází očistky, které samozřejmě můžou být jenom 14 dní, ale některé ženy jako je mají i 3 měsíce, pokud se nedostatečně dočistili. Mm-hmm. Tak my vlastně jako opravdu nemáme náladu na toho partnera. Jo, to je vlastně ochrana toho těla, i to, že se nám mění vlastně pách třeba v pochvě, tak to je naše ochrana, aby jsme znova neotěhotněli, aby ten partner nás nechtěl, aby nás neuvrhl do toho rizika možného těhotenství. To tělo je velmi moudré, má to krásně vymyšlené, takže má to svůj důvod a po dobu tady k toho čištění nebo změny třeba toho pachu, tak to je podle mě doba, kdy ta žena má to hájení a měla by se věnovat jenom tomu dítěti. Jo? Ale to neznamená, že toho partnera nepohladí, že spolu nemluví, ale myslím si, že třeba co se týče intimity a toho vlastně energetického jako vracení se k sobě, jo? Toho natáčení se na sebe. Takže to je ta doba. A já vlastně ty muže učím, že takhle to je. A oni to samozřejmě, když čekají to první dítě, nedokážou pochopit. Takže já jim říkám,
abych jim to přiblížila. Představte si, že když žena porodí a má tam to miminko, že to je jako takový nádherně zabalený nový Mac. Jo, prostě víme, jak to ten Apple umí zabalit, do jakých krabiček prostě to balí, jak je to jako nádherné, jak si to jako otevřeš z té bílé krabičky a tam všechno jako pasuje. A teďka se úplně bojíš ten počítač z toho jako vyndat a úplně si užíváš tu chvíli. Tak takhle je to, když se narodí to dítě, jim říkám. A teďka vy si to vyndáte, jo, otevřete a teď si tam začnete prostě logovat všechny ty věci a stahovat si tam ty apky a ty programy a vlastně si to začnete jako ladit, aby to zařízení s váma bylo kompatibilní, aby bylo s telefonem kompatibilní, aby to ta... A to vám vezme nějakou dobu a když v tu chvíli za váma přijde ta žena a něco po vás chce, tak vy jste nasraní. Protože prostě se chcete věnovat tady k tomu krásnému zařízení a té obrovské radosti, kterou z toho zařízení máte a která vlastně postupně tím běžným používáním a klikáním a nakonec konců je to jako přístroj, na kterém se pracuje, takže se začíná tom pracovat, takže postupně to nadšení vlastně dohořívá, až ten přístroj zevšední. A to je ta doba, kdy ta matka je schopná se otočit na toho otce. Je dobrý. To je plně přesně to řekla. No, ne, že by to miminko zevšednělo, ale já už vím, jak se chová, jaký to má automatický návyk, jak se kojí, to kojení už je zaběhlé, ta rodina už nějak jako funguje a teďka najednou už je tam teda prostor na toho muže. Ale ve chvíli, kdy ty jsi pořád ponořená do toho počítače, protože ti háže nové a nové aplikace a strašně se ti to líbí, anebo z toho Maca nikdy předtím neměla, jo, a přecházíš na něho z PCčka, tak to je úplné peklo. A to prostě jako do toho můžeš zabřednout i na díl, než je 6 až 8 týdnů po porodu a vlastně to pořád obdivuješ a pořád si v tom nacházíš. A já vlastně tím, že jsem byla zkušená máma a měla jsem něco odpozorované, tak já jsem to začala vědomě pozorovat na tom svém miminku, jak ty věci fungujou a jestli je mám nacítěné dobře, abych je třeba pak mohla použít při práci s ženama, což já dělám. Jestli opravdu toto jsou věci, které by se daly použít u jiných dětí a vysledovat. Jo, třeba bezplenkovka, jo, jak to funguje, jak ty signály. A vlastně jsem jakož, úplně mě to pohltilo, to mateřství. Takže já jsem tam neměla takové to, tak co, už bychom mohli. A můj muž byl pohlcen zase jinými věcmi. Byl taky pohlcený i tím miminkem, jako velmi, protože se narodilo jemu. To je prostě opravdu dítě, které tady přišlo pro něho. Takže když já už... když jsem ho jako nechtěla mít náručit, nebo on kolikrát přišel a říká, nemůžeš mi ho teďka dát a vlastně si ho tak vzal a odešel, nebo si ho navázal do šátku a šel s ním vlastně pryč. Takže my jsme se tak intenzivně věnovali tomu miminku, že jsme nějak jako pozapomněli na to, že on má házet ten háček a jako volat, přivolat mě jako k sobě. No a to miminko vlastně to muselo potom, i když mu bylo velmi dobře, tak muselo říct a dost, jo, a tou svojí nemocí. A já teďka jako potřebuji, aby vy jste jako mysleli i na sebe, jo, protože já tady jednou vyrostu, odejdu z domu a co vy, co jako, co vy si budete jako tady říkat, budete vůbec spolu ještě chtít být, jo, a to jsem přehnala ten věk, to by se stalo jako daleko dřív určitě, takže to v tom jako bylo zajímavé celé to moje těhotenství, to poporodní období, že opravdu nás to jako tak jako mírně od sebe jako oddělilo, aniž by teda jako to děti třeba poznali nebo jako okolí, protože my jsme jako fungovali, ale ono to bylo opravdu jako na té energetické úrovni. To, že my jsme se vlastně nepřestali milovat, jenom jsme si přestali dávat tu vědomou pozornost, na kterou já už jsem v tom svém vztahu, který je jako velmi náročný, nebo už máme oba dva vůči sobě náročné požadavky, takhle bych to řekla. Tak to nás jako rozhodilo prostě jako do jiných energií, na které já jsem jako už nejsem zvyklá, že by tam byly. A pak se to ale propojilo a už jste na té úrovni, už má vlastně Beník, teď má, bude mít rok, že jo? Teď bude mít vlastně rok.
A to je, myslím si, že téma fakt, které se... to, myslím si, že to řešíme i my, i já s tím třetím miminkem, že vlastně myslím si, že větší přesně takový strach má ten muž, jakože já mám pocit, že má vždycky ten muž a takhle to bylo i u nás, ale my už se dva roky neuvidíme. To je tak jako počítaný podle toho kojení, mám pocit, že ten muž vidí tu, on vidí to prakticky a je to vlastně správně, že on nemá ty růžové brýle, jako ta žena má v tom těhotenství a že je v podstatě opravdu tím přítomným okamžikem, tak ten muž už má to předvídání a to už bude zase takhle a já budu tady oddělený a já budu s těma dětma a ty budeš s tím miminkem a my se neuvidíme. A vlastně to je opravdu, podle mě to řeší hodně, hodně párů a má z toho strach a je to skvělý, že to říkáš s tím nahozením těch háčků, ať už to může znamenat cokoliv, pro ten pár to může být to jenom, že si lehnu vedle sebe, že to je vlastně možná ten start, ne to, že hned a už tam začnu tu ženu prostě, jo, protože pak to téma to, že ta žena je předotykovaná, přestimulovaná těma dětma, kor, ty máš prostě těch dětí 6, takže jako je to strašně těžké na vykomunikování a myslím si, že se tomu hrozně hezky věnuje i Pavel Rataj, ten psycholog, tak ten má ty páry, jako to opravdu moc hezký, když tak doporučuji jeho různé přednášky. A já se ještě vrátím k tomu, když ta žena teď prožije třeba porod, který není úplně ten sluníčkový a prostě není takový, jak by si ho třeba představovala, ale víme, že prostě nikdy není takový, ale třeba fakt jako traumatický, tak ta žena potom má, to jsem teď řešila s jednou mojí klientkou, že opravdu je to prezentované velmi, jako i na stích všude, prostě přirozený porod, pojďme přirozeně, všechno přirozeně. A ona, ta žena chce, ona se na to opravdu jako ladí a opravdu to, prostě si to přeje. A pak to takhle nedopadne, kvůli něčemu. A skončí to třeba císařským řezem, nebo o ničím jiným, prostě mnoha intervencemi a může to být třeba i v uvozovkách maličkost a pro ní to může být obrovská věc. Jak pak ta žena... jak zase vlastně se sebou může sama pracovat a jak vlastně jí můžeme podpořit, jako my v tom okolí, nebo ten muž, jak jí může vlastně podpořit, protože tam opravdu přichází obrovský jako nával výčitek a frustrace z toho, že jestli jsi to i někde psala, pokažená máma, že prostě jsem to zavinila a jedu v tom a i když prostě ano, miminko vyšlo skrz mě na svět, skrz bříško, tak přece prostě já jsem to nezvládla. Tak jak z té ženě pomoci, jak si může pomoct třeba ona sama, kde třeba už jako pozná, že by potřebovala pomoc opravdu třeba terapeutickou a jak jí to může pomoct ten partner případně. No, samozřejmě nejdůležitější je prevence. Je skvělé se před tím porodem připravit na všechny varianty. Protože pokud já si nechám zadní dvířka, že to nemusí skončit tak, jak já si představuju, ale může to být tak a tak, tak já už jako se podívám na ty zadní dvířka a vidím tam tu možnost, vidím tam, tak když to nevyjde tak, jak chci, tak to bude třeba takhle, nebo takhle, nebo takhle, nebo takhle. A vlastně připustit všechny ty možnosti, že se dějí tak, jak to miminko a já to v tu chvíli potřebuju. Jo, mně se to třeba stalo s tím partnerstvím, jako já jsem třeba porodila sice přirozeně, porodila jsem zdravé děťátko, ale vlastně neměla jsem tam ty zadní dvířka, že bychom to nemuseli jako partnersky úplně ustát. Jdu, že to po šesté, takže víme, do čeho jdeme. Myslím si, že je to dost podobné i s tím porodem, že hodně teďka se prosazují přirozené porody a je to super. Měli by se podporovat, protože ta naše společnost se dostala někam, kde kdyby bychom rozdělili jenom císařským řezem, tak nám tak narostou hlavy, že už vlastně ty děti neprojdou tou vaginou vůbec. Jo, to znamená, že se to opravdu musí brzdit, protože my se prostě stále vyvíjíme jako člověk, jako lidi a za pár desítek let by se toto stávalo, že se opravdu už nemůže narodit člověk přirozeně, ale musí jít ven císařským řezem, protože on tak zvětšila hlava, on vlastně o tom mluví o Dent v té knize Budoucnost homo sapiens. Naroste větší mozek, to znamená, že se musí zvětšit i lebka, ale... Čím se to děje? Jakože tím... Jak to, císařské řezy. Jo, tím císařské, jo, takhle. Nadužívání císařských řezů, kdy opravdu jako ty, ten vývoj toho člověka jde tímto směrem a tím pádem...
samozřejmě lidi budou chytřejší, i to, že my víc používáme jako čím dál více kapacitu toho mozku, takže je tam potřeba nějakého toho zvětšování. Ale my už vlastně teďka jako jedni z málo savců máme tak obrovské jako mláďata ke své tělesné konstituci, že už teďka je to opravdu jako velmi náročné to děťátko porodit. A to je jako velmi důležité si uvědomit, že my tam máme tu startovací čáru jako trošku stíženou, jako od, na rozdíl ostatních savců. Jo? Když se podíváš třeba na klokana, jo? Ten si porodí takové, jako jak je, ten je tak velký jak člověk a porodí si prostě takové mimino a pak ho nosí v tvaku, kde ono teprve jako dorůstá. Jo? A když se podíváš prostě, jaký je velký koník, nebo ovce, nebo kůzla, jo, to je takové jako nohaté, ale nemá to velkou hlavu vlastně, jo. Takže si myslím, že dobrá je i tady tahle informace, že vůbec jako porodit přirozeně nebo vaginálně, to je jako obrovské hrdinství. Mm. A je to super, že se to podaří. Ale i díky tady k tomu se může stát, že se to prostě nepodaří. A pak samozřejmě hraje roli nejenom, jestli je miminko zadečkem nebo hlavičkou, ale jak je prostě nastavené, jak je natočené, v jakém je postavení. V jakém je rozpoložení žena, jak je na tom prostě fyzicky, ale zároveň i psychicky. Jo? Já třeba jsem měla dost těžký porod právě proto, že jsem měla psychicky dost náročné celé těhotenství. A mně to došlo až po porodu, že ten porod nemohl vypadat jinak než takhle náročně, protože tam jenom doznívalo, tam vlastně do toho porodu se ti koncentruje celé těhotenství. To, co ty jako si sebou neseš, tak to se tam vlastně jako vyobrazí a mělo by se to tak vyobrazit, protože ty se obrozuješ, ty se rodíš znovu s tím dítětem a aby si to sebou netáhla jako po zbytek života, to těžké, tak ty to tam vlastně smázneš. A je úplně jedno, jestli je to císařským řezem, anebo je to přirozeně, protože i ten císařský řez nese takovou jako hloubku a takovou vlastně tíhu, kdy ty sice nevnímáš ty porodní bolesti, ve kterých to jako všechno ta tíha odchází, ale ty máš ty bolesti po tom porodu. Takže ty vlastně to máš jako prvních 3-4 dny, než se ta jízva jako umoudří a prostě, nebo ty si na ní zvykneš a přestane to tak bolet. Takže v tom jsme úplně na stejné startovací čáře a tohle je jako strašně důležité uvědomit si, že my jsme jako velmi nepokorní, pokud máme pocit, že jsme selhali nebo že se nám jako nepodařilo to dítě porodit přirozeně. Tam nejde vůbec o žádné selhání, tam jde o potřebu toho dítěte a té matky, potažmo třeba i partnera. A ten porod se odehraje úplně vlastně na zakázku tak, jak se má odehrát. Protože potom s tady těma rozdanýma kartama znova my začínáme odehrávat nový příběh. To znamená, že pro mě vlastně to porodní trauma té matky, já se na něho nedívám, jakože žena je traumatizovaná tím, že třeba přišel nějaký zdravotník a nastřihl lidi, což je jako pitomé a strašně proti tomu samozřejmě bojujem. Ale pokud už se to stalo, tak je to jako pro mě nějaká informace, se kterou mám pracovat. Třeba to, že kdybych porodila bez toho nástřihu, tak si sebe tam dole v těch intimních partiích nemusím vůbec všimnout. Roky. Ale tím, že já tam mám teďka jízvu, tak a já ji musím opečovávat, musím si na ní šahat, musím se ji naučit přijmout, a je to možná jako práce, která předběhne nějakou moji potřebu, která by se jako udála za dalších 10 let, kdy já bych se třeba cítila nedostatečná, kdy bych si uvědomila, aha, tak já vůbec jsem teďka nezažila odporu orgazmus, nebo vůbec jako se necítím jako žena. Rozumíš, že je jako každá věc, která se nám stane během toho porodu, tak je strašně důležitá. A je to odehrává prostě jinou roli v každém jednotlivém příběhu té ženy. Takže za mě vůbec stavět se k tomu, že jsem nedostatečná, protože jsem neporodila podle svého přání,
to je jako strašná pitomost a je to určitě na velkou a hlubokou práci s tou ženou, aby ona se to dozvěděla, aby tady tuto cestu přijala, protože potom se od toho může odpíchnout a opravdu se podívat na to, co se stalo objektivněji s nějakým odstupem. A vlastně jí začne i docházet, proč se to stalo. Jo? Že si pak řekne třeba, tyjo, ono to vlastně vůbec nemohlo být ani jinak. To vlastně jako tam bylo napsáno a všechny ty indicie vedly k tomu, že přesně takhle se to stane, protože já jsem přesně tady tenhle zážitek a tady tuhle zkušenost si potřebovala odžít, aby se ten můj život, ten můj systém třeba nějak nezhroutil, aby se jako nestalo ještě něco daleko horšího. Mm-hmm. Jo, já si úplně souhlasím a krásně jsi to tam popsala. Myslím si, že ty ženy to potřebují takhle slyšet, protože nefunguje takové to, ale porodila si, to je taky porod a vlastně takový ty nálepky, takový ty náplasti. Ta žena si myslím, že potřebuje projít pravdu takovým dalším hlubokým procesem a že to bude vnímat měsíc po porodu jinak, za půl roku jinak a zase po roce si to řekne jinak. A je to na delší dobu a možná jenom nechtít po sobě to, tak teď už to ale chci mít prostě zpracovaný a už to chci mít prostě a já to všechno chápu po té praktické rovině, po té racionální, ale to tělo, ta emoce v tom těle prostě je takový to au, takový to bolí prostě, když vidím jinou ženu, která porodila přirozenou cestou a tak krásně se o tom píšu, musí to jako hrozně bolet. Myslím si, že to je, pokud to tu ženu takhle ještě pořád bolí, tak si myslím, že tam je pořád ta práce na tom tématu a tak. Takže si myslím, že nejenom mít zase u sebe třeba začít tou poporodní třeba dulou, že jo, popovídáním si jako s tebou třeba, nebo jsou tam různé projekty, Úsměv mámy, myslím, že je tam toho už jako dost, takže já si myslím, že ženy se mají kam obrátit. A taky možná téma toho, což už navazu i na další věc, a to je tlaku na ty maminky, skrz který jde kontra tomu spokojenému rodičovství, podle mě, a to, co tady my máme, s čím my tak trošku všichni zápasíme, i ty naše děti s tím vlastně musí zápasit, a to jsou všechny ty sítě a všechny internety a oni to chudáčci malí mají prostě takhle už od brzkého věku. My jsme s tím přišli do kontaktu třeba v 15, někdo později ještě s těma telefonama. A teď to ty mami mají hned strašně rychle. To krásný a jak mají všichni ty životy nádherný a já ne. A může to být i marketing, který na to jde, tak možná i tahle cesta minimálně na to 6 nedělí podle mě úplně se střihnout tady ti. Ale fakt vědomě se střihnu, my se to probírali s Aničkou, já jsem byla na jejím poporodním nebo uzavíracím rituálu teďkom na Seleně, tak taky říkala, když mám po uzavíracím rituálu, potřebuji se úplně vystříhat jakýchkoliv tady těch poznatků, kdo co jak měl a porovnávat si to a podle mě takhle by to mohlo být i v rámci toho 6 nedělí. Co si myslíš o tom, jaký je ten tlak vlastně vedený na ty maminky, jak tomu vlastně můžu zase buď předcházet, nebo jak s tím prostě pracovat, jak s tím pracuješ ty. A myslím, že to souvisí s tím sebevědomá rodina, že to je to nějakým způsobem ta míra toho sebevědomí té ženy. A zase to začíná od ní, no. Co si o tom myslíš? No, já tím, že už mám takovou velkou zkušenost a že jsem vlastně ušla tu cestu od ženy, která byla úplně nevědomá a to první dítě pro mě znamenalo nakoupit si výbavičku, pořídit si pěkný kočárek a těšit se celé těhotenství, dívat se na ty oblečky a těšit se, že až se teda narodí, takže si ho do toho obleču, do toho kočárku položím. No a samozřejmě, že jsem právě dostala přesně to, co jsem potřebovala a to, že jsem měla velmi těžký porod, postýlka zela prázdnotou, protože já jsem nebyla 3 měsíce schopná vstanout z postele, takže dítě bylo vedle mě. Díky tomu jsme krásně kojili a vlastně jsme se zžili, takže mělo nevědomou kontaktní maminku velmi. A nějak mi jako postupem času začalo docházet, že tady ty materiální věci, protože na ty jako hlavně útočí ten marketing na tom Instagramu nebo Facebooku. Já si myslím, že Instagram je na to úplně jako jak dělá. Že jako co všechno potřebuješ, abys byla šťastná. Jo, bez toho nemůžeš být. Jako musíš mít i nádhernou úplně celou změněnou ložnici, tak aby ladila k té postýlce a tak.
A, takže já jsem postupně od těchto věcí začala odcházet, až vlastně u Benjamínka jsem snad měla jenom jako 10 kousků oblečení, které jsem si opravdu koupila jako pro radost, jako ta rozmařila žena, která vlastně chce, že se nějak ladit. U mě to bylo vlastně tím, jak teda mě vyšel ten test už jako dobře v tom 20. týdnu, tak jsem si říkala, tak teďka si zkusím zajít koupit prostě do toho Lindexu nějakou jako pěknou věc pro to miminko, abych jako si to zhmotnila, že už se teda můžu těšit. Jo? Jo, takový rituálek vlastně, že to tam... Jo. A bylo mi jedno, kolik to stojí, a prostě jsem si chtěla koupit to, co se mi jako líbí. A no, ale to bylo vlastně jako jediné, co jsme měli. My jsme vlastně neřešili vůbec nic. Já jsem měla šátek po Mariánkovi a jinak vlastně co toto miminko potřebuje? Tak ono se narodí, dobře, plinky jsme ještě plinky měli koupené a leží s tebou 6 týdnů v posteli a vlastně nic než tebe nepotřebuje. Nepotřebuješ vůbec žádné odsávačky. To mě taky jako furt někdo psal, jestli bych jim nedělala reklamu a že dělají dudlíky, flaštičky, blablabla, přebalovací tašky a jestli bych teda jako si něco z toho nechtěla vybrat zdarma. A já jsem se tak dívala do těch nabídky a napsala jsem jim, ale já vlastně jako nic z toho teď nepotřebuju. Jo, já vám to jako nemůžu dělat reklamu, protože já to nebudu používat, já prostě můžu jako svým sledujícím ukazovat, co jako skutečně potřebuju. Oni mi psali asi za toho prvního půl roku 20krát a já jsem se vždycky podívala do té nabídky a jako nikdy jsem nic nepotřebovala, jo. A tohle si myslím, že je úplně ideální stav, když si žena uvědomí, že opravdu to dítě potřebuje jenom jí a ten její klid, to, aby jí bylo dobře. A všechno se dá dokoupit v dnešní době, takže já bych vůbec tady k tomu, co musíte mít a jak tam ty influencerky jako ukazují ty plné skříně těch oblečků a ty hračky už dopředu. Jako čím další dítě jsme měli, tak tím méně hraček jsme měli, až jsem vlastně zjistila, že jako ani ty hračky nepotřebujem, že to je blbost úplná. Hrazdička dobře z druhé ruky, prostě dřevěná, tak aby se dala použít potom jako na postavení a prostě, aby to bylo nejvíc multifunkční. No a co se týče těch potom dokonalých životů, které jako potom ženy mají pocit, že když je zajištěné tady tohle materiální, tak já jsem ta spokojená matka a může být i to spokojené dítě, protože takhle to je, jo. Zase ten systém nefunguje tak, že já zajistím to děťátko a až ono bude spokojené, tak budu spokojená já. Ten systém je takový, že já musím být první spokojená. Takže chápu, že ty ženy si to jako potřebují sebe uspokojit, jo? Že to dítě to vůbec nepotřebuje. Ale vlastně to dítě o to nestojí, takže to, že ono se narodí do tady téhle materie bohaté, té bohatosti, ještě kolikrát si na to jako půjčí třeba na ten kočárek za 40 000 ti lidi a pak to splácí a to dítě v tom třeba nechce být. Takže tomu dítěti je to úplně jedno, co má na sobě. Ono potřebuje tu mámu a nebýt v krásně zařízeném pokojičku, který ale jako sousedí s ložnicí. Jo. A ty ženy to jako samozřejmě začnou vnímat po tom porodu, že to jako není úplně o tom a že to vlastně jako nepoužívají a že za to jako vyhodili akorát peníze. Takže asi tu zkušenost potřebuje všechny, jo, že si to nakoupíme. Jenom jsou pak ženy, které si to nemůžou dovolit a u těch může vzniknout pocit, že to jejich děťátko jako nebude asi tak spokojené a šťastné jako těch mamin bohatých nebo těch, které to dostanou zadarmo. To je další věc, jo, že ty holky to dostanou zadarmo. No a další věc je to, že a to všichni víme, jako žijeme už s těma sítěma strašně dlouho, že je to síťové pozlátko opravdu, jako já mám pocit, že už tomu nemůže dneska nikdo věřit, jo. Že to, že ty tam vidíš prostě namalovanou ženu po porodu, jo, která má to líčení úplně dokonalé, figuru prostě dokonalou a že má jako šťastný partnerský vztah a vlastně všechno, co já zrovna nemám a tak strašně bych chtěla a proto ji sleduju. Jo, já se vlastně dosycuju tou její energií, která ale může být hraná a tak trošku pozapomenu na ten svůj život a vnímat vlastně, co mě to jako dává, to děťátko, ten partner a tak.
Takže to já bych jako doporučila vlastně vypnout. A úplně ještě dávejte si ženy pozor, když doporučují něco právě influencerky, jako jsou to čerstvé matky prvního dítěte a už prostě 6 týdnů po porodu doporučují, který dudlík je nejlepší, která odsávačka je nejlepší, jaká postýlka se jim, jaké houpadlo, protože prvních 6 týdnů ví o tomhle prvních 6 týdnů se v podstatě to dítě kojí a ještě ani nejsou ani pořádné, jako to děťátko, nemůžou to mít vyzkoušené tady tyhle věci. Jo? A odsávat opravdu odsávačku, jako ne, já jsem laktační poradkyně, opravdu odsávačku jako si dopředu nikdo kupovat nemusí, protože to se řeší, nebo dá se to jedním klikem vyřešit během 24 hodin, když jako opravdu to nejde. Ale hlavně, když neteče mlíko, tak stejně nic neodsajete. Jo? A to je jako lepší investice do laktační poradkyně, která nepřijde jenom na jednu návštěvu, ale přijde třeba na 3 návštěvy. Takže na to já jsem úplně alergická, když tam prostě nějaká herečka doporučuje tady k tohle ženám a oni prostě to pak ve velkém jako kupujou a přitom jsou to úplné blbosti a hlavně to, to jsou v podstatě všechno separační pomůcky úplně zbytečné. Takže možná mít jako, když už to sleduju, tak možná se podívat jako na lidi, které obdivuju, u kterých se mně to líbí, ale třeba podívat se u někoho jiného, kdo má třeba na tu věc jiný názor, se kterým třeba já nemusím úplně souhlasit, ale snažím se k tomu být otevřená a říct si, aha, proč to ten člověk jako takhle má? On tady ukazuje třeba druhý extrém. Mm-hmm. A kde já jsem? Jsem já třeba někde jako mezi? Jo? Jsem asi, protože já nekopíruju cestu nikoho jiného. Jo, já si myslím, že tam je velká potřeba toho kritického myšlení nad těma věcma. Opravdu jako se dostat. Je to pro mě fakt, ale jenom to téma, jak člověk dokáže zahučet do toho prostoru virtuálního a být v tom závislý vlastně na těch informacích, který ani ne, jak on se o ně vlastně ani neprosí. On jenom stačí tam jít a už ti to vlastně všechno přijde samo. Ty to ani nechceš a už to tam je. Já jsem třeba úplně v prvním trimestru takhle vlastně vypla asi 90% příspěvků, příběhů a fakt jsem se nechala ty lidi přesně jak říkáš, třeba jenom pochybové věci a třeba tebe, jo, jako lidi, kteří mě netrigrujou a to není ani myšleno ve špatným, jo, že to je prostě, je to krásný, ale vím, že tam něco jako trigruje, tak proč já si to budu dělat? Mně to přijde jako fakt masochismus a je to škoda a vlastně to vědomí, že to zase člověk si to uvědomí, takže už je tam potřeba nějaká vnímavost vůči tomu, uvědomí si to, zhodnotí si to pro sebe, slouží mi to, nebo mi to spíš bere energii. A pak udělám kroky k tomu, abych se prostě chránila. Protože ono mi to fakt jako ve výsledku vůbec nepomůže, když budu pořád jenom vnímat toho druhého a nebudu vnímat ty svoje věci, tak jasně, je tam nějaká materiální věc a tak, a to si myslím, že už taky jakoby spousta lidí dokáže vyhodnotit, to fakt není potřeba. Ale u těch prvomaminek je to pochopitelné a všichni to chceme užít a tak. Takže to je jako pochopitelné. Ale to emoční, jako ten emoční vlastně nátlak z těch sítí na to, jak by to mohlo vypadat a nemám to tak. To si myslím, že je fakt obří téma, protože to může ty maminky opravdu zúzkostňovat a cesta fakt není podle mě tomu čelit každý den a pořád na to narážet. Jo? Že fakt cesta je opravdu to střihnout a jít k sobě, k těm dětem, protože to prostě ty odpovědi tam podle mě nemůžu jako najít, jo. A přesně jak říkáš, ano, vidím jeden extrém a druhý extrém a udělám se z toho, no ale to by přijde zase tak vědomý postup a kolik žen to může takhle udělat, protože málo podle mě, jo, jako strašně málo, takže my se podle mě v takovým křečím kolečku. Možná, že úplně nejjednodušší je být ženy prvorodičky, které ještě nemají žádnou zkušenost, dostali jednu jedinou radu, které by uvěřili, protože ona i záleží, jak to podáš, to, co říkáš a kdo to vlastně zase říká. A to, že pro to miminko opravdu nepotřebuješ nic než sebe. Tak, jak ho nosíš v tom těhotenství 9 měsíců, tak pro něho vlastně nic nepotřebuješ. Ono je tam vybaveno vším, co má mít. Jo, jemu je tam dobře, nepotřebuješ ho ničím nahřívat, aby mu tam bylo teplo, nepotřebuješ
přidávat prostě do krku hadičku s tím, aby si tam nalívala prostě nějaké živiny, aby si prostě toho snědla více. Ne, to je jako vlastně obrovská přirozenost, jenom s tím děťátkem si, jenom jako spolu žijete. No a tohle se nemění porodem. Vlastně úplně stejně. Ono to totiž, ty ženy jsou ve stresu z toho, že jim něco chybí, že něco nemají dokoupené, jo, že Ježišmarja, ještě nemůžu porodit, ještě nemám vymalovaný pokojíček. No a to je pitomost, protože i kdybych neměla ty plinky, které já jsem měla nakoupené, i kdybych neměla těch 10 kusů oblečení, které já jsem měla nakoupené, tak vlastně já porodím a pak to klidně řeším, to, co potřebuju, protože to miminko vlastně chce jenom mě a hlavně já si ho nějak nezašpuntuju, že bych prostě začala rodit a řekla, že ještě nemám nic nachystané. Jo, třeba ty ženy, které rodí předčasně, tak oni taky nic nemají nachystané. Nemají koupenou jedinou plinku a přežili to vlastně. Jo, protože ty ženy, které porodí předčasně, tak dělají přesně to, co by měly dělat i ty mámy, které to miminko donosí. A to, že oni se vlastně jenom vlastně otočí na to dítě a za každou cenu vlastně mu posílají energii, aby ono přežilo. Je jim jedno, v čem leží, co má na sobě, jakou má barvu dudlíku, protože některé ženy řeší fakt i ty dudlíky, jo, to je prostě, a to je taky pitomost, jo. Já teda nejsem laktační, která by dudlíky úplně zakazovala nebo hanila. Jsou opravdu děti, které potřebují jako hodně nenutritivní sání a může to děti život, ale samozřejmě třeba ne dřív než 6 týdnů po porodu, kdy už je zaběhlé to kojení a vím, že to miminko mám sledovat, že kdyby to kojení se kazilo, tak prostě dám pryč dudlík. Ale rozumíš, jo, že jsme orientované vlastně jako úplně na blbosti. My tak, jak sdílíme ten život s tím miminkem, když je v děloze, tak toto se nemění a těch 6 až 8 týdnů bychom měli s tím miminkem sdílet ten život, když se narodí a ono v tu chvíli nepotřebuje nic jiného, než být u nás. Protože ono jde z dělohy jakoby na dělohu. A je to i pro nás přínosné, protože pokud na nás to miminko leží, tak nám se vyplavuje více oxytocinu, spouští se mlíko, to je pro něho, ale nám se zase zatahuje děloha. A pokud neskáčeme kolem jako s kočárkem po venku, ale prostě ležíme v posteli, tak se nám i zatahují zpátky vazy a svaly a vrací se nám orgány do původní polohy. V té poloze ležmo daleko líp. A když si poloze ležmo, tak opravdu to miminko jako můžeš mít i nahaté, protože jste pod peřinou spolu. Takže já bych řekla tady toto. Všem, že nám bych řekla, vůbec nic nepotřebujete. Vůbec nic nepotřebujete, abyste to své miminko porodili a pokud budete něco potřebovat, tak si to klidně můžete dokoupit po porodu. Udělejte to. Stejně jak ležíte v té posteli a nemáte co dělat, tak si zapněte ty internety a prostě klikněte si do e-shopu a nakupte si, co máte, jako, co si myslíte, že by se vám líbilo. Ale třeba za mě, na to jsme přišli, když jsme měli dvojčata, když jsme zjistili, že jako dvě vaničky na koupání jako pro dvojčata jsou zbytečné, protože stejně máš jenom jedny ruce. A co s tím dítětem, kterého jako zrovna okoupeš, jo, když už tam máš jako druhé, teď jako musíš vyměnit vodu, takže pitomost, takže my jsme se začali chovat s těma dětma. Že já jsem tam přišla, Martin si vlezl do sprchy, já jsem mu dala jednoho, on se s ním jako krásně osprchoval, ještě je to vlastně zase kontakt kůže na kůži, je to v teple, tomu miminku je tam příjemně, nebojí se, že ho tam chceš utopit jako v těch vaničkách. No a potom jsme si ty děti jenom vyměnili a on se sprchoval s druhým a já jsem vlastně už to první oblíkala. No a takhle jsme to udělali vlastně i s 5. a 6. a vlastně vůbec žádnou vaničku jsme neměli. Ani kyblík jsme neměli. Prostě úplně vlastně stačí. Vystačíme si se vším, co máme doma. Takže toto bych jako odstínila. Prostě ano, je důležité si uvědomit, že ti influenceři se tím živí, že to dostali zadarmo, to, co doporučují, to oni si nekoupili a mají z toho vlastně peníze. Je to jejich zaměstnání. Ale neříkají to, co my potřebujeme. Ta potřeba toho je tady. To my tady cítíme na srdci, co to miminko vlastně skutečně potřebuje. Jo, jo, jo.
já si to podtrhuju na stokrát a chápu, že to je taková trošku pro taková pohádka, no, že někdo prostě o něčem sní a je to takový, jako když se díváme na film, takový ten idealismus prostě, se kterým pracujeme, takže částečně to taky chápu, ale myslím, že to může zbytečně zraňovat. A protože vím, že ty jsi maminka aktivní, nejenom jako maminka, že vaříš a tak, a fakt jsi taková jako chobotnice. Myslím si, že nebo takhle jsem to vycítila, že se snažíš vlastně, že nám i ukázat, že nemusí se všeho vzdávat, když mají třeba práci, kterou opravdu milují, když nemusí a tak, tak když ji mají fakt rády, tak po nějaké době, když to půjde, tak je fajn se třeba opravdu zase začít angažovat a když mají teda to podporující prostředí. Takže co ty a teďkom ve fázi, když má první krok, jak to teď vlastně máš a vůbec jaký jsi měla ty ten přístup té práci třeba i jakoby dřív, jako máš teď a co si myslíš, že je takový jako optimální, teď jako samozřejmě to je tvoje osobní zkušenost, je to subjektivní, ale co si o tom myslíš? No, když se vrátím úplně do historie těch 15 let zpátky, protože tolik má ten náš nejstarší Šimon, tak to jsem byla klasická maminka na mateřské. Prostě jsem porodila, oblikla jsem si ho, šla jsem se projít jako s dalšíma maminkama, kočárkem a koukala jsem na televizi a čekala jsem, až ten muž přijde z práce a tak. A tak to postupně se měnilo. Já jsem musela po porodu Evelinky druhé se vrátit do práce, protože jsme potřebovali víc peněz. Takže jsem pracovala, to jsem ještě pracovala vlastně pro ministerstvo vnitra jako právník. A když se narodili dvojčata, tak jsem zůstala doma a začala jsem potom chodit k porodům jako důla, protože mě to vlastně, to těhotenství s dvojčaty mě nasměrovalo úplně. Musela jsem si načíst spoustu informací, protože tehdy se dvojčata moc nerodili vaginálně a já jsem chtěla a tak. Takže jsem se vlastně vrhla do toho porodnictví. No a pak jsem začala doprovázet i k porodům a vlastně jsem se stala důlou. A tak jsem se dostala k napářce, kterou jsem tady vlastně oživila a dostala do porodnic a teď už i na Slovensku. No a ta nás začala živit celou rodinu, protože můj už taky vlastně se jí začal věnovat. Máme teď firmu spolu. A, no a teďka vlastně, když jsem porodila, tak jsem začala pracovat hned z té postele. Hned jsem odepisovala na e-maily a jak jsem říkala už na začátku, tak mě s každým dalším těhotenstvím vlastně přišla další práce. Takže já mám pocit, že mám tak asi 3 nebo 4 zaměstnání, už kterým se musím věnovat. A ukazuju to ženám, že jde dělat to, co mají rády, dá se živit tím, co mají rády, ale není to nutnost, to taky nechci, aby z toho načítali, že pokud jsou opravdu jenom na mateřské a nic nedělají, že je to špatné. Myslím si, že je to super, moci si užít to miminko. Ale rozhodně můžou i pracovat a můžou dělat prostě věci třeba pracovní. No jenže mě naplňuje vlastně i ta domácnost, já to dělám ráda, my se každý den scházíme na oběd i mimo víkend, takže já vlastně strávím 3 až 4 hodiny denně v kuchyni a podnikám z kuchyně teda, takže mezi tím ještě odepisuju na ty maily a vyřizuju telefonáty. A nejde mi o nějakou dokonalost, vlastně jde mi o to, aby mě v tom bylo dobře, takže když už je něčeho moc, tak vím, že musím na chvilku zpomalit. No, když už mám teďka třeba 14 dní neuklízenou koupelnu, tak vím, že třeba 2 dny nebudu odpovídat na ty maily a dám si dokupit tu domácnost. A myslím si, že je to hodně o tom vědomém přístupu a právě nesledování těch lidí, kteří to mají dokonalé, ale kteří mají třeba chůvu nebo nějakou hospodyni, někoho, kdo jim prostě odvádí děti do školy, do školky. Což taky není špatně, ale jo, to je taky v pohodě. Ale ukazuju vlastně to, jak já to mám a že to jde všecko skloubit a že člověk může být šťastný a že může mít prostě 6 dětí, ale neznamená to, že si máma na plný úvazek a že si můžu prostě odskočit i do té práce. To je, si myslím,
To je vlastně, pro mě je v pořádku to, aby žena nebo muž, to je úplně jedno, aby si vlastně ten život odžívali tak, tak aby v něm jako jim bylo dobře. A nesrovnávali se s někým jiným, že ten to má tak, tam ten má červené auto, tak já chci taky červené auto, jo? Na co mi bude jeho červené auto, když nás je 8 a nevlezli bychom se do něho, jo? A myslím si, že takhle na míru si každý může žít svůj život. A máš to teď, mluvíš o tom, že se podnikáš z kuchyně, takže životopisuješ a je v tom i už i péče o ženy ve smyslu té důly. Vím, že jsi teď jezdila přednáše, tak co v tom vlastně všechno je v té tvý práci třeba teď? No. Už vyjíždíš na cesty. Já se trošku bojím, že když to řeknu teďka nahlas, že mě to samotnou zaskočí. No, tak máme teda s týmy, a já komunikuju s ženama, doporučuji jim směsi, ale nejenom to, ale vlastně s nima konzultuju jejich zdravotní stav, protože mi nejde o to prodat co nejvíc, ale vlastně tak, aby to těm lidem pomohlo, aby jim to sedělo. Takže to buď si několikrát vyměníme e-mail s nějakou ženou, anebo třeba mi zavolá. A pak volají takové procesní věci, jako když zaplatí, jestli jim to dojde a tak. A pak dělám vlastně ještě konzultace, osobní konzultace na téma právě partnerství, život po porodu, laktační, no laktační poradenství, to i jezdím teda k ženám. Připravuju páry k porodu, k samotnému porodu teda nechodím teďka, to mám pozastavené, protože to bych fakt jako nezvládla, tam musíš mít tu pohotovost. To byly osobní všechno návštěvy, nebo to jako jedeš i jako online, že si s nima jako sedneš online, protože s Beníkem, víš, prostě jestli to vlastně absolvuješ s Beníkem, nebo Já když někam jedu na osobní, tak to je laktační, jinak vlastně dělám konzultace online, anebo potom tady vlastně u sebe, tady natáčím, tak to jsem si řekla, že úterky, čtvrtky od, já nevím, třeba 4 do 8, že si tady můžu pozvat nějakou ženu, anebo odsud jedu online s ní, ať se asi vidíme tak, jak se teďka vidíme. No pak přednáším v porodnicích a teď jsem byla třeba včera v IVF centru v Olomouci. No a do toho se mi ještě jako rozjíždí to, že asi začne probíhat výzkum na páčkový a potom ještě jeden projekt, o kterém nemůžu moc mluvit a který mě asi jako naplní, já si myslím, že ten samotný projekt, to je prostě práce na plný úvazek, takže... Asi vím, co myslíš. Je jako strašně moc vlastně. Zase ti to odstřelo ty další možnosti, jak jste říkala, že s každým dalším mateřstvím máš zase další příležitosti. A jsou to vlastně velké věci. No a ještě dělám workshopy, že jo, pořád. Jo. Takže občas někam jedu, ale většinou si je všechny dělám už tady v Brušperku a právě když... Ale myslím, že na tom to jde vidět, jo, že já vlastně jsem si řekla, že já už jako workshop budu dělat jenom tady u nás, ať za mnou všichni přijedou. A když mi třeba píše nějaká žena, která ještě ani nemá děti, a kdy přijedete do Prahy nám udělat tady workshop? A já říkám, a proč jako nemůžete vy přijet za mnou? No víte, ten Brušperk, to je hrozně daleko. A já jí říkám, no u mě není a ještě mám 6 dětí a ještě sebou tahám prostě ty bedny těch věcí. A tak ne, prostě já oželím to, že třeba ta žena si řekne, no tak já za ní prostě nejedu, ta je nafoukaná, ta prostě nepřijede do Prahy. A udělám to třeba pro mín žen, ale přizpůsobím to té rodině, abych mohla uvařit den předem, aby mi Martin mohl nosit Beníka na kojení a nemuseli měnit prostředí. A aby vlastně ta rodina zůstala v klidu a přizpůsobuju to té rodině. A když jedu na ten workshop, tak třeba jenom proto, že se třeba našlo 10-12 žen a že si mě jako pozvou jako lektorku, jo, nebo ty porodnice taky musím obět, tak si to snažím, ať už jsou třeba jako, ať je to jako více dní po sobě, ať nemusím jezdit pořád tam a zpátky a tak. Takže cokoliv dělám, tak vlastně myslím na rodinu a hlavně myslím ale i na Martina, protože to jenom díky němu, to, co dělám, už dělat,
protože on mě hlídá, nebo hlídá, on pečuje o našeho syna, jo, ale malého prostě a musí kolikrát on přijít třeba z práce. Třeba, aby jsme dneska mohli natočit ten rozhovor, tak musel přijít dřív z práce a je teďka z Bena. Takže je to o takovém jako krásném pořád jako prolaďování se a na toho partnera vlastně potřebuješ, jo, aby už od toho porodu jste to ladili, aby on neměl pocit, že ho jako jenom využíváš, když chceš dělat ty svoje pracovní věci, ale aby to tak jako krásně plynulo, aby on ti tu podporu dal úplně sám, protože vidí, že když tohle děláš, tak jsi šťastná a on tě chce mít šťastnou. Tak, jo, přesně tak, což ještě je krásný, že ten Martin vlastně to je furt v rámci toho vašeho tématu, že vlastně je to ta vaše rodinná firma, což je i víc to může pochopit, protože ví, o co se jedná. A pak si třeba představím rodinu, kdy ten muž opravdu je od do úplně v jiném oboru a žena se třeba opravdu chce něčemu věnovat. Myslím si, že to stojí ještě víc energie, tu ženu to všechno teda nastavit. A zase každá má jinou jako asi je dobrý říct, jako, že každá má jinou výchozí pozici a z tohohle prostě si zase umět tak jako umět rozlišovat prostě jo nebo ne. Ohrozí to, co to ohrozí, neohrozí to náš vztah, není to moc na začátek a to je jako velmi, velmi těžký a to, co říkáš přesně, že zase si třeba někdo může říct, oh, tak v tom roce a už teda už tolik věcí, ale tam je nutný fakt říct, že Martin v tom je, v tom procesu a že fakt jako je to vaše vlastně jako rodinný podnikání a je to krásně nastavený. Já si myslím, že ještě jako důležité říct, že Martin je tak podporující muž, protože já jsem byla roky podporující žena. Když já jsem byla ta maminka na mateřské, která neměla nic svého, tak on vlastně hodně často odcházel za svými koníčky a já jsem byla, jo, tak jdi, jo. Nebo jsem se naučila, protože když ten muž potřebuje odejít a on to fakt potřebuje od té rodiny odejít a to je jako taky obrovské téma. A ty mu naložíš, že on odchází, ty víš, že odchází na ten víkend, máš tam ty vřískající děti. Je to všecko domluvené a teď on odchází a ty řekneš, no tak čau. A on si to, no tak čau, si vlastně táhne celý víkend a už se děsí toho, jak to asi bude vypadat, když se vrátí. Vlastně ten pocit, kdy on by měl všecko nechat doma a jít tam jako si vyčistit hlavu, tak on nemá a přijde vlastně a je stejně unavený, jo, a tomu ještě ta žena prostě pak řekne, hele, teď jsi byl 2 dny pryč, tak na, tady máš ty děti a teď se jako starej, jo. A takhle to není, my si to musíme uvědomit, že jako potřebujeme dát tomu partnerství a tomu partnerovi volnost. A já jsem se to naučila dávat a sama jsem nic nepotřebovala a pak najednou začaly chodit ty moje potřeby a Martin byl jako nabažený úplně všeho. Jo, on už vlastně najednou neměl tu potřebu odcházet, ale věděl, jak bytostně je to důležité, když ty to potřebuješ. To znamená, že když já někam potřebuji jet, je to sice pracovně, ale moje práce je můj koníček. Takže on s tím nemá problém, protože ví, že mu přijede spokojená žena. A je sice pravda, že my máme spolu tu firmu, ale jako já asi 3 další nebo 4 činnosti dělám už mimo, jo, takže to on někdy tak jako trpí, že říká, proč si to jako všechno bereš, takže já už jsem třeba se s ním domluvila, že nebudu chodit teďka k porodům, protože to asi nejvíc zasahuje do rodiny a řekla jsem, OK, tak nebudu, protože to je něco, co vyžadovalo i tu jeho pozornost, takže jsem mu vlastně v tomhle vyšla vstříc, no, ale to, že jsem vyšla zase na další věci, tak... Já to jako obdivuji, já když sleduju hezky o tom, ty jsi to taky často sdílala, jaké to je, ten život Duly a takhle jsem to teď nasávala od Kristýnky Strakošové a vždycky, když jsem si to četla, tak jsem si říkala, to není možný, to snad nemůže přežít jako ta rodina a vůbec to manželství, jako u nás by to bylo, to se nedokážu vůbec představit. A já velký obdiv jako k dulám, porodním asistentkám, v rámci toho, jak já chápu, že potřebuju mít jednou za nevím jak dlouhou dobu pauzu, ale fakt dlouhou pauzu, aby se z toho zpamatovali a aby vlastně zase právě věnovali tu pozornost té své rodině. Takže to je jako neskutečný obdiv jako k tomuto povolání, protože si myslím, že je obrovsky nedoceněné a no, jako obrovský obdiv, prostě nic víc tomu nemůžu říct. A Moni, poslední otázka. Téma přátelství,
přátelství nebo spřízněných duší mezi ženami, protože si myslím, že to je takový, dá se to vlastně zít, máme nějaké kamarádky, že když jsme ve školce a ve škole a pak zase na střední. A myslím, že se to tak jako točí, vždycky máme tu svoji nejtřeba kamarádku nebo taky ne a víc inklinujeme k tomu mužskému prostředí. A pak, když jsme ty maminky, nebo už v tom těhotenství si myslím, že se to začne trošičku krystalizovat, protože už ta žena má možná jiné jako představy o tom a už se jí nechce jako být nějaká taková, jaká byla, už bych chtěla být taková, jaká třeba opravdu je, nebo to zjišťuje. A v tom mateřství to úplně propukne, že už tam jsou ty hranice, podle mě, že už se, nebo učí se dávat ty hranice. Tak jestli vůbec lze mít, jako, jak jsi to měla ty vlastně s tím přátelstvím mezi ženama? A jestli jsi udržela nějaké přátelství třeba úplně od jako dětství a máš takové, které opravdu dáváš jim tu pozornost a věnuješ tomu a vlastně co to pro tebe znamená? No, taky jsem prošla procesem tím, že jsme měli společně s kamarádkama stejně děti a tak jsme si dávali ty kávičky a hodně jsme chodili po venku a tak. No a pak mě se stalo to, že já jsem měla furt ty malé děti a jiné děti odrůstaly. Takže ty moje kamarádky už to se mnou úplně nebavilo. Já vím přesně, co myslíš. No a pak s tím mým osobním vývojem jsem už začala být asi k tomu přátelství trošku náročnější, kdy už jsem si řekla, co je vlastně pro mě na tom člověku důležité, jaké jsou jeho kvality a že to není jako podrbat si o někom, ale vlastně hluboce sdílet. Takže mám kamarádky, se kterýma toto cítím, byť už nemají mimino a se kterýma jako vím, že kdykoliv bych potřebovala, tak se můžu ozvat. A já tím, že pracuju se ženama, že jsem v kontaktu prostě denně jako s jednotkama žen, nevím kolik prostě, a tak já jsem přesycená tou ženskou energii, cítím. A mám vlastně domluveno s nima, že když se jako náhodou nebudu nějakou dobu ozývat, jo, protože já jsem i člověk, možná vypadám jako extrovert, ale já si myslím, že já jsem spíš taky jako skrytý introvert a já jsem jako hrozně ráda i sama doma, kdy v tom svém prostoru, kdy si prostě vezmu ty příze a pletu si to makrame, to bych mohla třeba dělat 2 dny v kuse, ale úplně to pustím si hudbu nebo nějaký film. Takže jsem domluvená s těma kamarádkama, že když už se nebudu jako nějakou dobu ozývat, že to neznamená, že je nemám ráda, nebo že spadly z lopatky, ale že jsem kdykoliv otevřená... Spadly z lopatky? To se říká. Jo, že někdo spadne z lopatky, no, to znamená, že už ho jako nemáš v tom zorném poli a už ho... To je dobrý. A že oni se mají ozvat a mají se k nám pozvat. Jo. Protože já, když jsem doma... Když dopracuju a jsem doma, tak já už nemám kapacitu na to přemýšlet, koho bych jako dneska ještě pozvala, nebo zítra. No jo? Ale kdykoliv jsou jim otevřené u nás dveře a ty nejbližší to tak mají a vnímají to a dělají to, že třeba mi zavolají, hele, prostě v sobotu máme teďka volno, co kdybychom k vám přijeli? A já říkám, jo, to je super, my taky v sobotu nic nemáme. Já si myslím, že my ženy jsme jako velmi na sebe napojené a potřebujeme tu svoji vzájemnou podporu v tom mužském světě, že my opravdu potřebujeme ten svůj kmen, protože většinou nemáme úplně dobré vztahy s matkama a s prababičkama a babičkama a prostě je trošku narušená ta ženská linie tím, že prostě komunistický režim a prostě ten tvrdý odchov, který my jsme zažili v těch jeslích a tak. A my skutečně potřebujeme mít blízké duše kolem sebe, se kterýma můžeme věci probrat, o které se můžeme opřít a kterým můžeme důvěřovat. To je jedna z nejbytostnějších věcí, které my ženy opravdu potřebujeme. Už třeba na to, aby jsme mohli probrat to, proč ten porod se posral, jo. Když to teda řeknu úplně na plnou hubu. Jo, někoho, kdo ti jako takhle položí tu ruku na to rameno a kdo ti řekne, hele jo, posralo se to, ale ty za to nemůžeš.
Jo, prostě, jak já jsem tě tom těhotenství pozorovala, tak to ani nemohlo jinak dopadnout. Víš, někoho, od koho vlastně vezmeš i tu upřímnost, že tě nechce zraňovat, protože cítíš, že ten člověk je pro tebe bezpečný, že ten tě jako nezradí, že ten ti nebude mazat med kolem huby, že vlastně můžeš úplně upřímně se vylít a vyplakat, tak tohle potřebujeme. A neznamená to být s tím člověkem v kontaktu denně, že my se jako udržujeme, jo, že ještě tam jsi pořád, jestli tam jsi, tak jsi ještě pořád můj přítel, jo, takhle to vůbec nefunguje, jo, prostě máš v poli nějaké ženy, ke kterým víš, že se můžeš obrátit a být je to třeba ke každé z nich s něčím jiným třeba, nebo se třeba ani nemusí znát. Jako skvěle je samozřejmě mít pak i bandu, se kterou se potkáš a která prostě, které já dám toho Bena a vím, že ho prostě 2 hodiny nebudu mít v náručí, jo, a prostě budem sedět a on mi jako uleví. Tak tohle je jako strašně důležité. No, akorát za mě je vlastně lepší dát tu energii méně lidem a vybudovat si ten silný vztah a tu přátelství, než jako mít tady jako kolem sebe 20, 30, 40 žen a pak, když přijde na lámání chleba a tobě je špatně, tak vlastně nikdo nemá čas, aby za tebou přišel. Mm-hmm. Tak to je taková moje zkušenost. Takže jo, mám a měla jsem taky takové krizové období po porodu, kdy jako mě strašně moc jedna žena zklamala. A bylo to pro mě bolavé, velmi bolavé. Ale teď s odstupem času se na to dívám už taky trošku jinak. A když jsme tady ty dvě duše, tak vnímám to z pohledu těch duší. To, že někdy ta duše pro tebe udělá něco, co tě musí zabolet a to přátelství to zlikviduje. Ale kdyby to pro tebe neudělala z té velké milosti, tak ty to nezažiješ a tebe to nějak neobohatí. Takže, a to je to odpuštění potom, které ty můžeš dát tomu člověku, který tě třeba jako zranil a podívat se z toho ne z pohledu tady k těch našich očí a té materie, ale trošku se na to povznést a říct si, aha, ono se to jako mohlo stát prostě úplně z nějakého důvodu, který ty si jako potřebovala a tady tenhle člověk se uvolil, šel do toho i s tím, že vlastně o tebe přijde. Já na to nemůžu nic říct. No je to těžké. No. To ne, to nejde. Já jako cítím, nestalo se mi nic takového zatím, jenom se mi stala situace, že třeba jsem si potřebovala více uvědomit svoje hranice a musela jsem skoro až, nechci říct, já sama vlastně pro sebe jsem musela udělat to, že jsem potřeba ukončit, ne úplně zcela, ale možná trošku zredukovat kamarádství, který mě vlastně trápilo. A bylo to moje, jakoby nebylo to o tom třeba úplně druhým, ale bylo to něco, co tam, nebo moje, vždycky to je o tom vztahu, ale bylo to něco, co jsem si říkala, to mě ničí, prostě já tohle nezvládnu, prostě teď to nedám a potřebuju teda to vědomě sdílat. To jsem poprvé v životě něco takového udělala. Šlo mi to fér i v určité osobě a vlastně si se tak jako oddálit a říct si, tak uvidíme čas, co prostě se, co se stane. A to je vlastně, myslím, že na tom mateřství krásné, že tam se ty hranice pořád jako, tak jako zkoušíme, testujeme a budujeme. A to je možná i ono, no, že vlastně tak nás to posílí, přesně jak jsi říkala, že ve výsledku nás to vlastně všechno posílí a je to ta zkušenost. No a nebo ne, a my zůstáváme zřízené, bolavé, zapčklé a tohle si fakt sebou chceš nést celý život až do smrti? Ne, asi. Já teda ne. A taky to je teda obrovská práce. Byla jsi na to sama, nebo jsi to řešila i s někým případně, nebo s Martinem, nebo jestli jsi v tom našla sama, jestli jsi to vlastně celý pak jako zvládla své pomoci? Jo, já jsem to řešila s Martinem a měla jsem právě kolem sebe ty ženy, se kterými jsem to mohla sdílet. Nebylo jich moc, ale protože jsem ani neměla potřebu to jako hulákat do světa a nemám, ale když jsem se potřebovala jako hodně vyplakat, tak jsem věděla, komu mám napsat a oni hned byli tady.
Jo, to oni prostě, aniž bych je volala, tak úplně hned pochopili a okamžitě přijeli a vlastně mi dali takový support obrovský, že se vlastně ukázalo, no, že je tam mám. Ale myslím si, že jako to, co jsi zmínila i ty třeba, tak to je otázka jako energetických upírů a tam to vlastně cítíš. Tam už prostě... Ježiš, to je ono, ano, ano, to je ono. Prostě dát hranice, ale vlastně myslím, že i ten člověk nebo ta duše toho člověka tady kdo to jako provádí vlastně pro tebe, aby tě to naučila. Jo, já to si, ano, to jsem úplně zapomněla vlastně ten důvod toho ono, no, že se cítíš naprosto vysátá vlastně. A no. Moni, děkuju moc, jsme tě, no, krásně jsme si povídali. Tušila jsem to, že to bude takhle, ale... Jestli to na to někdo bude vůbec dívat, když je to takhle dlouhé. Mě to nevadí, já se vždycky ráda si poslechnu povídání, které je třeba i na tapy. Takže moc ti děkuju. Ještě na závěr, chceš ještě třeba, ať už, nevím, něco sdělit, nebo pozvat ženy na něco, nebo co třeba, to nemůžeš vlastně říkat, co chystáš, to jsi říkala, že to je tajný, tak to se dozvíme časem. A kdybys prostě chtěla říct si nějaké slovo závěrem pro ženy v rámci toho, co jsme dneska probírali, myslím, co máš. Já už vám radši nebudu nic říkat, jsem se rozkecala, bylo by to ještě delší, ale což je pro mě netradiční, já vždycky se snažím říct nějaké moudro, ale vlastně jestli jsem vám ženy sympatická, nebo to, co tady říkám, tak další moudra se můžete dočíst na sebe ve rodině. Kde a dejte já... odběr. No, to asi neumím. No, nebo to ani nevím, jestli se dá. Asi jo, že? Na tom Instagramu někde, krom toho, že sleduješ. Jo, to nevím. Ale tak to nemyslím. Ale já vlastně píšu. Já se daleko líp, myslím, vyjadřuju neústně, ale spíš tou písemnou formou a... I když je to Instagram, který je jenom na fotky a na tři věty nebo tři slova, tak já pořád píšu ještě docela delší články, které jsou pro mě niterné a je to takový můj otevřený deník. A pokud jste přemýšlivé a hloubavé a baví vás vlastně tady to vnímání světa, které není tak jasné, ale je schované vlastně za tím závojem nebo za tím zrcadlem, tak si to prostě počíst a já moc ráda jsem v kontaktu s ženama, které vlastně to vidí dost podobně a píšou mi a tak, takže aby to neskončilo jenom třeba tady tímhle rozhovorem pasivně, tak klidně přijďte a zaklepejte na ty moje dveře. Tak jo. Děkuju za všechno, Moni. A budu ti držet palce s tím novým projektem, ať to všechno si sedne tak, jak si přeješ a ať to ladí i s rodinou a tak. A já se budu moc těšit zase, že se uvidíme naživo, že to přijde a nebo takhle prostě zase nedálku. Moc ráda se s tebou povídám a děkuju za všechna poselství. Já moc děkuju za pozvání. S tebou je to vždycky fajn, hrozně. Tak děkuju. Mějte se krásně všechny ženy. A budu se těšit zase na příště. Mějte se hezky.